Ahoj, opět se vám hlásí doktor Zed s dalším dílem ze Harry Beholder. A my teďka tady zkusíme udělat ty brýle, ty mě jako fascinují, tohle to je Mark Danekas. Já jsem našel spoustu brýlí, ale jeho asi ne, nebo já nevím. Take a look, co prodáváš. Si říkám, za kolik by koupil ty nelegální věci, ty jo. Oh. Výborně, ten kouří, okej. Okay. Oh, zbraň? On má zbraň? Říkaj, jak to, že to nemůžu označit? Zásadní informace. Proč to nemůžu označit? Holy shit. Popendo je tady, okej. A já se potřebuji zbavit té blbky, takže ji vyhodíme. Na féra asi rovnou. Nebudu to nějak dál řešit. Evict, jasně. Potřebujete, musíte opustit tenhle dům okamžitě. A proč bych měla? Líbí se mi tady. Nebudu poslouchat nějaké instrukce toho nějakého tyrana, jako jste vy. OK. Požádat jí, aby opustila úplatek, anebo trvat na opuštění. OK. Požádat. Kládo, prostě se musíte odstěhovat. Aloysius není připraven strávit zbytek života s vámi a je příliš stydlivý, aby vám to řekl. On nemůže udělat sám vůbec nic, že? Ale je mi tady tak dobře a nemám kam jít. Jsem sama v tomto městě. A dala jsem nejlepší léta svého života tomu, nevím, co je Krookre, ale OK. Jemu? Roky? Teď jste tady byla jenom pár dní? A to byly nejlepší dny mého života. Dluží mi za ně. Opustím, nebo odejdu, ale ten ubožák mi zaplatí. Zjistěte, kde Aloysius má tu brož své matky schovanou. Ukázal mi obrázek a řekl, že si je schovává jako suvenýr. Měla by být moje. To by smáta. Class coming to finalize this cash. Don't you leave? Okay. Jesus fuck. Co mám dělat do prčice? on the brink of expulsion. Jakože že ho chtějí vyloučit. No, to máš blbý, kamaráde, ale s tím já teďka nic neudělám. Toho Aloysiuse já můžu... No, tady není teda toho Shimra. Do prčic, okej. Okay. Vem krást... Co to je? Balon, hodinky. Vezmem si hodinky, ty se dají prodat za nějaký peníze. Hold, musíme prodat, co se dá. Jde přece jenom o léčbu naší dcery, že jo? Kniha, peníženka, OK, dobrý. Přece jenom nekradu své rodině, jen tak pro nic za nic. A když je to naše, tak to není krádež, že jo? Ale hold to prostě potřebujeme, no. Se nedá nic dělat. Nějaký hračky tady, kniha, co je tohle, to dopis, OK, to je k ničemu. Nazdar Patriku, tebe vyloučí ze školy, je mi líto, nemáme na to prachy, abychom tě udržovali ve škole. Tak já můžu profilovat toho Popenda vlastně. Ale... Krisa? Moc? Farewell, Motherland. Obtain cruise tickets for Shimmer. This is to dream running out of time. No to jo, teda jako to fakt nevím, jak mám tady získat 20 000 peněz do prkínka. Musí být nějaká série událostí, jak to získat. Protože tohle je teda něco. A on the brink of 12 hodin tebe vyhodí, laugh on the phone a Klára chce tu brož. No a oni všichni spějí teďka do prči, můžete vstávat a jít do háje někam. Možná vyprofilovat někoho ještě, tady jsou další brýle.
Máme dvoje braille, jako mi neříkejte, že... já ho můžu profilovat, ale... Oh, vdírání. Co na koho víme? Na tohle vím spoustu věcí. Jako brutál. Ta hra není zapauzovaná. Mluvit o válce je zakázané, okej. Okay. Počkej, co to je? Ho vyprofilujeme teda. Popendo, 4 mail, sám, call barge bosun. Jo, přetáhnu vlastně, okej. Okay. Boom, boom, boom. Jo, to je pak možná na něco jiného. Send. OK, poslat profil, poslám. Dobré, výborně. Tak a ten čeká teda tady pryč a... jo, my potřebujeme najít tu brož. Tebe vyhodí, zrá dělat. Tady někdo je. Tady nikdo není, OK. Tak tam půjdeme. Oh, on je dole. A ona taky. A já myslím, že jsou pryč. Tak to nic. Co pak máte tady v knihovně? No to je ranková do prčic. OK. Obchodník. A ten Leuda tady je nebo není? Ten Leuda tady není. OK, to nevadí, půjdeme za obchodníkem, zkusíme jít za obchodníkem, to je Anna. A ty máš co? Jasně, trade, jasně, OK, take a look, dobrý. Tak, já můžu prodat nějaký... ty nesmysly... to jsem si koupil, ale je mi to asi k ničemu, co? To bych možná taky mohl prodat. Ponožku. Kartáček, zbytečný to prodávat, to mi je k ničemu. Máš něco zajímavého, ale i kdybys měl, tak stejně na to nemám peníze. Oh no, já jsem to nezaplatil, do prkínka. Počkej, jak já, ok, fuck, tam nebylo upozornění na to, že to mám zaplatit znova. Do prčic. Ok, je tenhle Jouda tady? Nebo přijel teďka? Oh no, doufám, že nepřijel. Oh, přijel. OK, fuck. Schválně. Když ukradneme sodovku. Jasně, jasně. OK, kolik to bude stát? Jasně. 1000 peněz. Oh, nice. To je super. A k tomu rankovi si můžeme promluvit? S tím rankem? Jo, on tam je, dobrý, zaťukáme. Ty braille, ale já to chce asi nějaký special braille, ne tyhle ty braille. Aloysius je tady, tyhle, to je těžký vychytat jako moment, kdy já tam můžu fakt přijít a pokecat si s nima. Nebo prohledat jejich byty. Ohledně těch brýlí, našel jste mi brýle. Jsou to vaše brýle? Ne, moje byly svázané páskou na části u ocha a obroučky byly hnědé. Ježišmarja, jdi do háje, vem si tyhle brýle a nekecej. Prčic.
Žena, ty jsi měla nějaký quest, ne? Nebo už nemáš? Už nemáš, dobrý, jsme se toho zbavili. Počkej, potřebujeme si s někým promluvit, co chceš? Hele, ohledně té cesty do zahraničí. Brzy opouštíte svůj dům, že? Je, jo, to máš pravdu, že opouštím. Loď je připravená. Čekáme na komisi vnějších záležitostí, aby instruovala posádku. Kam plujete? Přes záliv na jih a potom do Neolského moře. Byl jste v Cher? Asi v Cher? Ne, tohle město? Je to ten největší přístav, nebo je to největší přístavní, tohle to největší přístavní město. Má to svobodnou vládu v poslední dekádě. Zůstaneme v přístavu na týden a vyložíme uhlí a budeme se procházet. Poté se uvidíme. OK, počkej, a tak si můžu teda promluvit s tím Joudou teďka? Zdravím. Ohledně úprku z města? Přišel jste na něco? Jasně, ne, OK, neříkejte mi ženě, že jsi zjednil vás, OK. OK, tak tenhle Jouda mi nepomůže teda v tom případě, ale asi. End conversation, OK, dobrá. Aloysio si doprčí zápotřebu vystěhovat tu ženskou. Musíme počkat na ráno, já potřebuji vystěhovat tu ženskou. A pak potřebuju... Vystěhovat tu ženskou, domluvit se, on by mi mohl dát jako za odměnu ty lístky. A já si myslím, že to bude udělat skrz toho, ale synátor jde domů zdrchanej, ho vyhodili ze školy. Já myslím, že to bude udělat přes toho popenda, přes toho horníka. A ono asi ne. OK. Profile tenant. Můžeme vyprofilovat Kláru. Kláru jsem vyprofiloval, že jo? Asi proto je toto. Na tebe nic nemám. Naši dcerku vyprofilujeme. Maria Shimmer. Ráda Bumba. Shimmerovi já nechci úplně. Tebe jsem vyprofiloval už, Shimmere. Ježíš, možná proto, jak si... Ježíš, možná proto je na černý listině, protože jsem ho vyprofiloval. Tak vyprofilujeme Rozu. Proč ne, potřebujeme prachy. Byt číslo 3, pokud se nepletu, že jo? Milá stará paní, ano, tak určitě. Protistátní živel to je. Žije s Markem Rankem a... Co ona dělá? Já nevím, co ona dělá. Cafeteria cook. Asi jo, cafeteria cook. Likes to cook. Myslím, že jo. Send. Boom. OK, cool. Nějaký peníze. Anna chce něco... Já musím sledovat teďka tady ten byt, tu dvojku. Jestli náhodou nevypadnou. Co se děje, Karle? Jak můžu pomoct? Co chceš, ano? Potřebuji 500 peněz na nákup. Tak, fuck. Když jí to nedám hned, tak je nebudu... OK. Tak nikdy nebudou. Dobrčice. Díky, Karle. Poběžím na trh. No, tání. Tarčic, tady nic novýho není, co? Okej. Okay. Ty se tady baví o hudbě, o kytaře, o rádiu. Tady nikdo není? Oni budou možná spát ještě. Je tam Aloysius, okej. Okay. Tady nikdo není? Tady je furt Klaus. A tady? Já bych ho mohl poslat do háje tohohle z toho, jo, je tady v rohu. Jo, jakože ho bych ho mohl nahlásit a nechat zatknout, ale říkám si, že jestli náhodou furt nebude fungovat ta možnost, že by vzal ty Shimmerovi, nevím. Ano, otče. Hele, ohledně práci, ohledně dolů.
Nerozmyslel jsi to, že chceš být horníkem? Nesnáším doly otče, radši bych zemřel, než abych pracoval jako otrok. Ok, v pořádku. Ohledně novinek, a co, jak to jde na univerzitě? Neprošvihl jsem ani jednu hodinu, abych byl upřímný. Nemyslel jsem si, že budeš moc zajistit, že mi budeš moc zajistit místo na univerzitě. Buď pilný student, synu. To místo stálo hodně peněz. Nesklamu tě, otče. Ale já tě zklamu. 15 000 dvoj, okej. Hele, ohledně po tady domácích prací. Staž mi se pomáhat doma. Teďka jsem si hrál s Martou. Jo, okej, v pořádku, dobrý, no tak jo. Potřebujeme tady tyhle, aby vypadly. Dělej, Aloysius, si táhni, nová direktiva. Jen nelegální vlastnit, nebo mít jako uskladněný ty žárovky, what the fuck, okej. Okay. Ježiš, Aloysius jde jenom dolů. A ona tady, ta Klára tady je. Si dělá srandu. Můžete jít do háje? Hele, Aloysius, pojď sem. Zkusíme si promluvit s ním. Zdravím. Okay. Ohledně těch šperků. Chtěl bych s tebou mluvit, Aloysiusi. Jsem jí do velké ucho, Karle. Potřebuju radu. Kde je nejlepší místo, kam schovat nějaký cennosti? Kde by si ty třeba například schovával cennosti? To si můžu vybrat. Ne? Potřebuji tvou radu, kde je nejlepší místo schovávat cennosti? Kde schováváš cennosti? Okay. Kde je nejlepší místo schovávat cennosti? Nikdy jsem nevěděl. On tam něco říkal ještě jinýho Karla, sakra jsem to přeskočil, tak nic. Netušil jsem, že jsi takový romantik. Vždycky jsem používal knihy. Lidé čím dál tím méně čtou. Žádný zloděj by nekontroloval poličky s knihami a pokoušel se přečíst lékařské encyklopedie. Nemáš nějaké obrázky? Ne. To je perfektní, díky. Ok, výborně. Takže... I found Aloysius cash, I need to tell Clara. Oh, to nebylo jako prohledat to. Oh, ona je doma? Ona je doma, okej. Okay. Tak dělej. Já myslím, že to musím prohledat, jo, takhle. Ty věci se tady dají dělat různýma způsobama. Mi přijde, že jako jednou třeba podobnou věc, jo, jako něco najít nebo získat něco, jo, získat něco, můžu udělat tak, že to jako fyzicky získám, že půjdu, prohledám a vezmu to a mám to a přidám to tomu NPCčku. Jindy zase je to o tom pokecat si s tou postavou a ona mi o tom řekne mi, kde to je, nebo to zařídí sama, nebo tohle co. Já mám problém rozlišit, kdy je to vlastně, který z těch dvou způsobů. Někdy si myslím, že to mám jako, jo, třeba teďka jsem si myslel, že vyloženě tam mám mít a hledat to někde a najít prostě tady v té skříni třeba něco a ne, stačil si promluvit s Aloysiusem dávno před dvouma dnama už a bylo to. Za fišáku jasně, hele, ohledně té schovky. Vím, kde ukrývá tu brož. Hledej lékařskou encyklopedii v knihovně. Aloysius je velmi vynalézavý. Nikdy by mě nenapadlo prohledat knihy. Radost s tebou obchodovat, Karle. Je škoda, že jsi ženatý. Ovšem, to není problém. Zavolej mi, když budeš mít aspoň... Když budeš spravovat aspoň několik ulic. Čau. Jako zlodějská ta. Můžeme jít jako na... Ty krásu, ježišmarja, vidíte to? Wow, kdybych já tam měl kameru, tak já asi můžu zaznamenat, že krade. Oh, kdybych tam měl kameru, tak jsem mohl zaznamenat, že krade. A nahlásit jí a zatknout jí. Wow. OK. Ta hra je brutál, ale v tomhle případě. Já jsem nechtěl klepat, já jsem chtěl jít dovnitř.
Jo, jakože... Když budete mít všude kamery... Kde se tam vzal? Co se děje? Ona mě práskla. Brečí. Důkaz, že brečí. What? Jak to, že to bylo odhalený? Ha, zvláštní. Já mám 2 hodiny na to získat ty peníze. Těch 20 tisíc. Nevím. Přišlo mi, že jako na to, že nemám šanci. nevím, možná by si to dalo asi, ale ne, takhle ze začátku, když nevím, jak který věci v mnoha ohledech jako fungujou, že? What? Karle Steiner informuje vás, že váš syn Patrik Stein byl vyloučen za neplacení studijních poplatků a proto byl poslán do dolů 37/42 jako nějaký pracovník pomocné, nebo co já vím. Ministerstvo distribuce. Částka 2000. What? Ve spojení s příkazem číslo 754 jste vyhozen za zpronevěru. The entire neighborhood came to see Carl dragged into the police car. His face was covered with blood and his pants had a hole where his building keys had been, as the police had torn them out with a fabric. Okay, jo. Celé sousedství přišlo, aby pozorovalo, jak Karla odtáhla policie do auta. Jeho obličej byl zakrvácený. Jeho kalhoty měly díru, kde byly klíče, které policie odtrhla i z kusem látky. To the bitter end of their short life, Carl wondered what happened to his family. Do hořkého a krátkého konce svého života uvažoval nad tím, co se stalo s jeho rodinou. No one from Carl Stein's family was destined to leave to the end of the year. Nikdo z rodiny Karla Steina, nikomu z rodiny Karla Steina nebylo souzeno žít do konce roku. Holy shit, to je temný jako svíňa. To je všechno, jo. What? Tak to jsem nějak nepobral ty poplatky teda. OK. Tak to je brutál, tahle hra má teda solidní to. Shit. Tam jsem nepobral ty poplatky, já vím, že já jsem si promluvil jednou s tou manželkou. Ona chtěla po mně 750 nebo 700 peněz, nebo kolik to bylo. Já jsem řekl, promluvíme si později, pak jsem na to zapomněl, respektive jsem to nikde neviděl. Dokonce myslím, že když jsem klikl na, to jsem možná klikal předtím, na ty poplatky, že tam nic nebylo. A pak mi přišlo, že jo, jako upomínka v podstatě a dvojnásobek, takže jsem musel zaplatit 1500. OK. Poté jsem nezaplatil 15 000 za syna. Za studium na univerzitě, což si myslím, že je taková docela chyba jako asi ho poslat na univerzitu, to nevím. Nevím, jak jde splácet 15 000 za univerzitu a ještě 20 000 za léky pro dceru, to je brutál. A to jsem nezaplatil, takže na základě asi toho přišla ta pokuta 2000. Ale proč jsem byl zatčen za spronevěru? Embezzlement je spronevěra, myslím, že. Jako protože jsem šel do mínusu? Že já jsem neměl 2000 na splacení, takže možná jsem šel do mínusu asi.
nebo asi určitě, že jo, a možná kvůli tomu jsem byl to, wow, ok, to je, jo, super, super těžký, zvlášť když to hrajete poprvé. Já myslím, že poprvé jste asi určení k záhubě, že jo, to je jedna z takových těch her, kdy prostě to nejde udělat na poprvé, když nevíte o co, když absolutně nevíte o co go. Dobrá, takže jo, my budeme pokračovat nějakým způsobem dál, to zkusím, uvidíme, já nevím, ono je kolikátá epizoda, bude záležet na tom, jak to bude sledovaný taky, pokud to bude sledovaný jako sledovaný, tak budeme pokračovat nějakým způsobem dál, a pokud to sledovaný jako nebude, tak přemýšlím, že bych to třeba zkusil, můžeme to zkusit na streamu, uvidíme, můžeme to zkusit na streamu, to by bylo taky fajn. Každopádně to byl Beholder, akorát bych to zahrál ještě dál, ale... Uvidíme, až dovidám všech, až vlastně vyjde tohle poslední video z tohohle pokusu, tak jak to bude se sledovaností, tak uvidíme dál. Možná dáme třeba pauzu, pak dáme, že bychom dali třeba pauzu, další stream, nebo dáme pauzu na YouTube, bude stream a pak dáme další sérii třeba, nevím. Pochybuji, že bych to na podruhý taky dal. Uvidíme. Jo, každopádně, z Beholdera, z tohohle pokusu, myslím, je to všechno, ne, z té hry jako takový uvidíme, záleží, jak budete sledovat, jak budete lajkovat, to je to samozřejmě, všechno hraje roli. Na základě toho to určitě si budeme pokračovat, nebo ne? A jo, to je dobrá hra, to je dobrá hra, těžká hra, velmi těžká hra a zajímavá, hezky propracovaná, to se musí nechat, fajn hry. V roce 2016 vycházely fajn hry. Dobrá, to je zatím vše. Já vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video. Pokud se vám líbilo, dejte like, napište komentář a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.